Dobré ráno, tak já už mám nakrmenou kočičku, zalitý kytky, vyčištěný kočičí záchod a teďka jedu na veganský trhy, které jsou tady jednou za měsíc a budu se tam potkávat s kamarádkou, s Češkou, s kterou jsem tady 7,5 roku dozadu chodila na jazykovku a ona tady ještě pořád je. To jenom já jsem se musela odstěhovat do Tramtárie. A včera jsem byla na večeři s tím kamarádem a on mi tam nechal dron, protože já jsem se bála si vzít svůj, tak jsem si musela půjčit. A zjistila jsem, že v Sydney se vlastně skoro nikde nesmí lítat. Akorát na té jedné pláži, kde bydlíme a kterou si chci natočit, tam se lítat může, takže úplně štěstí to jo mám. Já jsem se vrátila z ráje, tyjo, tam bylo na tom trhu tolik jídla, tolik stánků a lidi tam byli strašně milí, spousta těch prodejců mi mávala do kamery. Film this beautiful paella from Spain. The three amigos. Yes. Marketing, it's all about marketing. A no fakt jsem nevěděla, co si tam mám koupit dřív. Takže koupila jsem si tady zelenou pastu na curry, to si pak udělám s kokosovým mlíkem, s zeleninou a s rýží. Pak tam byl stánek, to jsem si do dneška myslela, že to jsem vlastně vymyslela já. Já když nemám mlíko, tak občas rozmíchám prostě nějaký oříškový máslo s vodou a mám to místo mlíka. No a tady to teďka někdo začal vyloženě prodávat. A jedna tady ta sklenice vám udělá 10 litrů mlíka a tenhle je teda zrovna z lískových oříšků. Tak to si dám potom tady ke granole, kterou jsem si tam taktéž koupila. Byla o $2 levnější, protože jsem měla svoji vlastní krabičku. A to se vyplatí. No, a pak tam byl stánek se sýrem. Já se přiznám, že občas mě malinko mrzí, jako ne, že bych se nějak vyloženě trápila, ale občas mě to tak zamrzí, že prostě ty vajíčka a tu nivu, ne dohromady, prosím vás, ale to jsou takové dvě věci, které já jsem měla hrozně ráda a které teďka už teda nejím. No a tam měli nivu, takže tu jsem samozřejmě musela hnedka ochutnat a nemám dobré zkušenosti tady s těma nivama, takže jsem moc od toho nečekala, ale já vám řeknu, že tohle je tak realistický, to je úplně jak si pamatuju, že niva chutnala, takže jsem to okamžitě musela koupit. A přitom v tom ani nejsou žádný divný věci. Jsou v tom cashew oříšky, voda, kokosový olej, sůl a nějaký probiotika a kultury, teda asi ta plíseň, že jo? No a to je všechno, co v tom je, takže to není ani nějak vyloženě nezdravý. No, úplně nechápu to. Jsem z toho úplně na větvi. A pak tam byl taky Suzy Spoon's Vegetarian Butcher. Tam, když jsem tady ještě bydlela, tak tady měli restauraci a tam já jsem pořád chodila na chili dog. Oni tady tu restauraci ale bohužel mezi tím zavřeli a prodávají teďka pouze na trzích. A když jsem je tam teda viděla, že jsou tady na tom trhu, tak říkám, tak to je jasný, to já si musím dát chili dog, že jo, ale k mému zklamání chili dog neměli, měli tam akorát tady takovýhle dog se seitanem, takže ten jsem si koupila a paní jsem si postěžovala, že jsem se těšila na chili dog celých těch 5 let, co žiju na Zélandu a ona říkala, že má teda ty párky, který si můžu koupit a můžu si ten chili dog udělat pak doma, takže jsem na to zvědavá. Pak jsme šli ke stánku, kde byla šílená fronta a viděli jsme spoustu lidí, si nosila v obrovský krabice tady s věcma tady z tohoto stánku. Ta fronta byla úplně mega dlouhá a my jsme si říkali, ty jo, tak to musí být fakt něco, když tady tolik lidí na to čeká, tak to bude určitě nějaký zázrak. Takže jsme se postavili do fronty, taky jsme si to vystáli a zjistili jsme, že vůbec nechápeme, na co tam ty lidi čekali, protože tohle bych si teda upřímně nekoupila,
už po druhý a na to, že abych na to čekala takovouhle frontu, anebo si toho brala domů celý krabice. Takže když jsme potom později viděli, že ještě někde jinde stojí fronty lidí, tak už jsme si říkali, aha, radši ne. Nachytat jsme se nechali jednou a už jsme se poučili. No, pak jsme si dali thajský pouliční jídlo, já jsem měla jakože kuře z cashew oříšky a to nám hrozně moc chutnalo, to bylo výborný. No, takže vidíte, že tady tenhle způsob stravování je tady hodně na vzestupu. Potom kolem poledne my jsme se tam nemohli vůbec už protlačit, tam bylo tolik lidí a tolik psů. Jo, a tady tenhle pejsek, jako tady ta paní, ta to fakt vyřešila, jako místo dětí vozí v kočárku pejska. Tady já tohle video ukončím, ačkoliv je ještě docela krátké. Je to proto, že to patří mezi videa, se kterými já nejsem úplně spokojená a normálně bych ho asi ani nevydala, ale vy jste si o to říkali. Říkali jste mi, že mám vydávat i ty videa, ze kterých nejsem úplně nadšená. Takže tady ho máte, nevím, kolik z vás se dodívalo do konce. Každopádně budu se těšit na viděnou s vámi zase příště, snad brzo, u nějakého snad zajímavějšího a veselějšího videa. Tak ahoj!